první na pódium přijde můj oblíbený nováček Flex King. A jeho soupeřem Refuge. Tady si prostě dává velký pozor na facky. Máme jednoho hodního kluka, ale máme jednoho... Máme do toho, ne? Oj, jste můj vždycky problém, kamarád. Nech se to do toho rýmu. Nech se to do toho rýmu, je to zbytečné, je to zbytečné. OK. Tamhle jsou to na novináře, fotky pro novináře. Je to krásný sport, máš možnost mu to vrátit. 3. června. Makaj, aby si to ukázal. Dokud trénuješ ten box, dobré? Ale nebude to jednoduché. OK, Samuel Pirát Krištofič.